Co to je? To je obr. Tímhle vás, milí přátelé, vystřelím do Sejrejtej. Přímo z nebe. Z nebe? Kukaku Shiba jméno mé. Jsem nejlepší pyrotechnik z celého Rukonu. Pyrotechnik? Správně. Koganechiko, Shiroganechiko. Zvednout! Jo, ano. Co to je? Co se to děje? Ta země se zvedá. Otevírá se střecha. Je to vůbec možný? Snad se nebojíte, děcka. Tohle je plošina na odpalování ohňostrojů Kukaku Shiby. Je to náš úžasný kanón! To jsem měla říct já. Promiň mi to. Co? Došly vám slova? Počkejte, mohla byste mi říct, co je to za vtip? Třeba jste odbornice na ohňostroje, ale tímhle nás přece nikdy nemůžete vystřelit. Co je tohle? Jádro duše. Položte na něj dlaň a koncentrujte svoji duševní energii. Takhle? A jak se koncentruje duševní energie? Co? Co se stoptal? Jestli jsi Shinigami, tak musíš vědět, jak použít svoji kido. No vlastně, ten chlapec je novopečený Shinigami, to jsem ti už přece říkal. S Kidou si vůbec nedokáže poradit. Opravdu? Takhle? To je zoufalství. Ganju, prosím, ukaž mu to. Ještě, jsem s tím. Hele ty smrkáči, chceš se být? Jo, vem si ho, jestli to dokážeš. Radši bych umřel, než abych si od tebe nechal radit. I hned toho nechte! Promiň, prosím. Co to je? To je dělová koule. Dělová koule. Poslouchejte, vy si myslíte, že Sejrejtej chrání jenom ta bariéra, kterou vidíte, ale to jste na velikém omylu. Tuhle zeď tvoří ruda zvaná Sekiseki, která je vzácná i tady. Tohle je její úlomek. Ha! Jak vidíte, úplně rozbíjí duševní energii. Proto není možné prorazit do bariéry díru pomocí duševní energie. A navíc, i když napraskne, vyšle vlnu, která roztříští duševní energii. Ano. Což tedy v praxi znamená, že Sejrejtej má sférickou bariéru kolem nebe i pod zemí. Takže pak přichází na řadu tohle. Sestřičko, už nemůžu. Porvi se s tím. Toto je můj speciální výkonný generátor na dělení duševní energie. Jinak, jestli vy všichni vložíte svou duševní energii do toho jádra, můžete vytvořit kouli, která prolomí bariéru. A pak vystřelím dělovou kouli tímto svým kanónem a ta tu bariéru prorazí. Máte nějaké otázky? No, teda já si myslím... Jděte do tělocvičny a tam se cvičte v koncentrování duševní energie. Ano. Odneste je! Co to má být? Nesahejte na mě! Tak do
někdo z vás ztratí koncentraci, tak na místě vybuchne. Cože? Tak mnoho zdaru ve spolek. Ne, o tom nebyla řeč! Moc děkuju. Sestřičko, Jdi za nimi a pomoz jim cvičit. sestřičko, ty jim snad chceš doopravdy pomoct? Jak to myslíš? Já s tím nesouhlasím. Ty chceš vážně pomáhat Shinigamimu. Co potom řeknu svému bratrovi? Hele, já... Ganju! Slyšel jsi mě? Řekla jsem, že už o tom nechci slyšet ani slovo. Sestřičko. Je ti to jasné? Tak běž! Poslyš? Ještě něco. Nikdy před nimi nenasazuj tak slabožský výraz. To je poprvé, co musím mít výložku pod kapitána. Samozřejmě. I mě poprvé nařídili, že si ji taky musím vzít. Podkapitáni si mají připnout výložky a čekat ve druhé místnosti. Začíná to být zajímavé. Abaraji? Ibo? Shinamori? Nikdo jiný tu ještě není? Myslím, že ne. Je to složité. Všichni podkapitáni pilně slouží po celém společenství duší, tak to zkrátka je. Může trvat i půl dne, než se tu všichni sejdou. No a mého kapitána se vůbec nedaří najít. To jsou problémy. A kdo je vlastně kapitánem Rangikiny jednotky? Vždyť víš, malý Hitsugaya. Ten malý genius. Tak to je problém. Abaraji? Hm? Neviděl jsi našeho kapitána Aidzena? Ne, neviděl. Totiž chová se nějak divně. Když se ho třeba zeptám, jestli je všechno v pořádku, ani mi neodpoví. Vůbec nevím, co mám dělat. Neměj strach. Nic se neděje. Myslím si, že za chvíli odvolají i tuhle výzvu. Sakra. Měla by podle tvého názoru zemřít? Co to má být? Co se to k sakru děje, kapitáne Aidzene? Ne, zase špatně, Ichigo. To není Uo. To je Nua. Nio! Ne, Nuo. No! Blbě. Nuo. To je Nuo. Nuo. No a mně to nejde! Vysvětlete mi to znova! Promiň, bratře. Rozhodla jsem se, že pomůžu Shinigamimu. Takovému Shinigamimu, který tě zabil. Kdybys byl naživu a zjistil, že jim nechci pomoct, asi bys mi dal co proto, že ano. Ty jsi měl Shinigami rád a taky si jako Shinigami zemřel. No tak prosím, Orihime. No, jde ti to výborně. Teď, Ishido, no je trochu úzká, ale tvar to má. Ten tvar zřejmě vychází z jeho osobnosti. Myslím, že úkol splnil. Další, Čade, pojď. No, je trochu nestabilní, ale zase hodně silná. A nakonec přichází pan Ichigo. No, to je hrůza, absolutní hrůza. Co má tohle znamenat? Z toho musím vyvodit, že jsi naprosto bez talentu. Naprosto bez talentu. Shirogane! Řekl jsem, že to nechápu. Ty, ukaž mi nějaký užitečný triky, sakra! Bratříčku, večeři už máš připravenou na stole.
Halo, děcka. Večeře je připravená na stole. Musíte mít hlad. Když o tom mluvíš? V Rukonu jste se k jídlu nedostali, co? Oni neumějí využívat duševní energii, takže jim nikdy nevyhládne. Pojďte se najíst. No ale moment. Nechte mě bejt. Jděte se najíst. Přijdu na kloup. Vážně? No tak jo. Orichyme, jdeš taky, že ano? Já vůbec nemám hlad. Klidně běžte, já zůstanu tady. Lhala jsem, malinký hlad mám. Ale to je trapné. Orichyme, jenom běž. Já budu v pohodě. Ne, já potřebuji ještě cvičit. Vážně nemám hlad, přece bych ti nelhala. Orichyme, prosím tě. Tak dobře. No tak jo, když mě tak hezky prosíš, tak já se tedy půjdu najíst. Tak Orichyme, co bude? Jasně, Ishido, jdeme. Čade, ty taky. Johaj. To je pro tebe tak důležitá. Víš, myslím ta Shinigami, kterou se chystáte zachránit. Ani ne. Dej to sem. Je to tak, takže si přece jenom slíbil, že ji zachráníš. Ale ne. Tak jsou v tom prachy. Nejspíš ti slíbila, že ti za záchranu zaplatí. V mým světě by mi byly peníze odsud úplně na prd. Tak proč teda? Řekni mi, proč se tak strašně snažíš? Dluží mi to. Jednou mi zachránila život. A já jí ten dluh ještě nesplatil. Předala mi svoji sílu, abych zachránil svoji rodinu a sebe, i když mě sotva znala. A právě proto ji potom zatkli a chtějí ji popravit. A nechci se zachovat jako bídák, co se k ní klidně otočí zády. Jasný? Co je? Dej to sem. Co zas máš? Vrať mi to! Ale já chci taky cvičit. Zakryj si uši a neopovažuj se poslouchat. Teď si zopakuju takový zajímavý trik, na který jsem přišel úplně sám. Aha. Nejdříve si představím takový obrázek. Nakreslím si v srdci kruh, ale černočerný a tak těžký, jak to jenom jde. Potom si představím, že skáču přímo do středu toho kruhu. Tohle je základní obraz, který vždycky na kido zabírá. Vidíš, lehký jako facka. Je to tak snadný, že bych brečel. A ještě k tomu jsem to ani nemusel cvičit, co? Omlouvám se za vyrušení. Pozér jeden. Páni, to byl teda výstup. Idiot. Nejdřív si namaluju do srdce kruh. Děkujeme za jídlo. Orichyme, ty už nebudeš? Ne, už nemůžu, to mi stačí. Vidíte? Jsem prostě plná. Tohle přece nebylo nutné. Zapomeň, že jsem se ptal. No, totiž chtěla jsem to zanést Ichigovi, víte? To je fakt. Kurosaki ještě nejedl.
se to, ne, naše stavba. Kukaku se hroutí. To je Ichigo. Pojďte. Co se stalo? Slyšíš mě, Ganju? Promiň, sestřičko. Věř mi, ukázal jsem mu to jenom jednou. Nenapadlo mě, že to skončí takhle. Zbláznil ses? Musíš tu duševní energii i hned stáhnout. Už to mám! Ichigo, ty si to dokázal! Jo, Ty jeden Magore! Nestrácej koncentraci! Co jsi to udělal? Ty jsi mě neposlouchal, ty jelito! Co jsem ti říkala? Když ztrácíš koncentraci, vybuchneš! ovšem, máš pravdu. No bych řekl, ty jelito. Tohle to je i tvoje vina, Troubo! Oba dva budete dneska bez jídla! Proč? Dnes i já. Sklápni! Máte snad nějaké námitky? Ne, dobře, rozumíme, všechno v pořádku. Tak si tady. Kapitán 3. jednotky Gin Ichimaru. Co pak se děje, že je najednou po mně taková scháňka? A co tohle shromáždění? Kapitáni, kteří řídí společenství duší, že by všichni přišli kvůli mně? Tak to asi ne. Vidím, že tady není kapitán 13. jednotky. Nestalo se mu snad něco? Chybí kvůli nemoci. Už zase? Doufám, že se brzy zotaví. Dost bylo vtipkování. Moc dobře víš, že jsme tě nepovolali kvůli tomu. Doneslo se mi, že jsi se vydal za těmi Ryoka a prohrál si s nimi. Tak pověz, jaké proto máš vysvětlení? Se 4 nebo 5 Ryoka by si směl bez problémů poradit. Ach tak, oni tedy nezemřeli. No ne. Já měl za to, že jsou určitě mrtví. Že by se mi otopila intuice? Už můžeš s tou šaškárnou přestat. Není možné, abychom my kapitáni nebyli schopni okamžitě odhadnout, jestli soupeřovo Hakudo ustalo nebo stále přetrvává. A je to tu zase. Hloupé dohadování starých bláznů. Ale no tak. Já nevím, skoro mi to zní, jako bych ho nechal být schválně. Přesně to taky říkám. Mlč už, Kurocuči. To stačilo, teď s nimi mluvím já. Nebo tě mám na místě sejmout. Co jsi to říkal? To je hloupé. Ach, můj bože, nervy jsou na pochodu. Myslím, že to už by stačilo. Podívej se, dle mého osobního názoru je důvod, proč jsme tě sem povolali, naprosto jasný. Je jím tvé svévolné chování a skutečnost, že jsi nechal uniknout náš cíl. Takže, jak můžeš obhájit své činy, Ichimaru? Vlastně nijak. Prosím. Přiznávám, že na svou obranu nemůžu říct vůbec nic. Dopustil jsem se zkrátka chyby a přijmu jakýkoliv trest. Tak moment, Ichimaru. Nejdřív bych se tě rád na něco zeptal. Poplar, vetřelci sejrejtej, všechny jednotky do pozic, opakuji. Poplar, vetřelci sejrejtej. Vetřelci? Že by ti Ryoka? To snad ne. Ichigo.